Vrahu zlodi, vítám vás u třetího dílu z Narboxu. Co se do tohoto dílu změnilo, jsou tyto nějaké stroje. Magma Crucible a Liquid Tesseract. To nevím, jestli přibylo, pak tady přibyla určitě. Tahle se kravina a Induction Smelter, tuhle se kravinu tu budu využívat pak na vodu. Líce hráč, asi se bude bohužel těžit. Jo, taky updaty tady dole. V automatizaci přibylo, myslím si, tohle. Výroba crafting table, výroba logistic pipe, výroba kenu a výroba pistonu. A tady jsem to trošku kopal. Jo. Takže vyjde asi nahoru. Tady mám kuře opečený. Taky možná jste si mali všimnout. Nevím, jak se ty kravině říká. Toho na kanálu, jak je to pozadí, nebo já nevím, co se tomu nadává. Mám nový. Nedělal jsem to já, ale dělal to jeden můj kámoš, kterýho bych tímto videem chtěl pozdravit. No, tak co teda my budeme dělat v tomto díle? Jo, budeme těžit, nic jiného nemůžeme dělat, než jenom těžit furt. Ono taky ani nic jiného se nedá dělat skoro, než jenom těžit. Těžit ale ještě co? Surky normální. Jo, já si tady nechám asi. Asi si někam si dám tohle, nechám to vyrábět lávu. No, nebo to odložíme do truhel. Si vezmu s sebou ten klíč. Taky nepotřebuju. Sekeru zapíná. No a můžeme si vydat zase na těžení. Jo, tady bouchl Creeper, takže portál se mi zrušil. Do Netheru nepotřebuju, že těžit nechci. Sejdeme dolů. Najdeme tuhle chodbu. Zabije nás láva. Jo, taky nechci objevovat suroviny, chci těžit. Teda, že půjdu udělat. No prr, dala, to řeknu už takhle. Kde se starý hochu zase vzal? Ty zombíci zase úplně mentalové. Když se jdete těžit a najednou ze zadu zombí, to do vás začne. Ale ze zadu do vás zombí začne kousat. Co potřebuju? Diamanty. Ne. Diamanty určitě nepotřebuju. Potřebuju nějakou surovinu. Jo, lítem, že ten se určitě nebude dát sehnat. Lítem se bude muset si vycraftit s pomocí něčeho. No, mám.
jsem říkal, lícen asi nedá najít, lícen asi musí vyprávět. Teda jsem taky tak kouknu do nastavení, ale určitě vypnu graf tak. Ježiš, já jsem vůl. Jsem začal kopat blbě. A to zazdím. Možná, že nějaký díl bude s někým natočený, to bude takový spíš jenom takový těžení, protože mě osobně těžit sám nebaví. No, řeknu to takhle, těžení baví, ale pouze jenom v nedru. Nedru, kde máte hodně surek. Lít tam teda nenajdete. No ježiš, zase redstone, já nechci už. Nevím proč, ale tenhle ten svět je děsně brudný na redstone. Třeba nějaký vody, co jsem hrál, tak tam nebylo žádný procento redstone, a tady toho je. Tady to se nic snížili už jen na dia a na zlato. Si dobře osvětluji, si nechám zaplý. Ale teď, kde je ta červená, tak tam musíte dát torčku. Tady. Rozmezí se mi bloku, by to mělo být dva, nevím kolika. Jura výjimečně. Oj, se zkusíme dostat nahoru. Abychom to proskoumali. Co vyrobíme teda provizorní točité schodiště. Teď mi se tady bude nějaký kostlivec, který mě zase zastřelí dolů. Oh, co tu nevidím? Lít. Ano, takže lít se dá natěžit, juchu. 4 lídy, to bude doufám stačit se to. 5 lídy, to určitě bude stačit. Voda. Vodu tu zastavíme takhle. Tin, uhlí. Zkrušujeme úplně splněné, můžeme jít nahoru. Toto rozdvojíme, budeme mít 10. A z toho máme jenom 2 obsidiany. Jsem viděl taky, že nějaká věc, taková, která vám dělá obsidian, cobblestone. To si pak také urobíme. No, co tady bude na nás zase číhat, nic. A se vyspím. Nadrtit lít. Přepejt.
Můžeme si konečně udělat toto. Obsidian. Aha, tak obsidiany máme jenom taky dva. Chemická značka obsidianu. A teď ho budeme muset to tady mám. Jsem si dělal schválně 4. Teď kde je ta. Chtěl jsem spojit tohle. A obsidian. A už se nám to robí. Tak tady doufám, mám to. Jo, tady to mám plný. No, tady jsou 2000. Jde hodně pomaličku. Juhu. Aha. Tady to bude 2000 dalo sem. Máme 8. Naplníme. Ještě. A teďko. Jestli na to reaguje v range. Jo. Reaguje na to v range. No. Teďko v podstatě všechny stroje můžeme oddělat. To jí. V podstatě ano, protože musím udělat strojovnu. A to tu asi budu dělat za kamerou, protože to nebych udělal, to bych se tady prý teda musel vytěžit. Tady tohle z toho. Celý. No, musím tady můžu vytěžit. Strojovna bude asi tady. Tady takhle pak budu pokračovat. Dělat budete. Redstone a iron budeme třeba tu udělat co takovou kravinu. Toho tady máme tuhle tu univerzální pec. Potom si uděláme toto, toto, tento. A jí, to bychom mohli už i teď udělat.
protože ono to je docela i elektrium. Dělali elektrium ingoty, jo, dělali. Tři. Raz, dva, tři. Máme taky to retalvon kabely. Můžeme bych to mohl doporučit. Ty čtyři stroje. Ty stroje napojím. Aha. Tohle. A tady se musí směřovat do toho. No. Žádný obrázky tam ne. Čo se sežene ta? Páčka nějaká. Páčka se sežená. Láva se sežená. Třetí, a můžeme vidět. Se nám to tam nádherně doplňuje. Do dalšího dílu to teda tady všechno zapojím, vyrobím. Tohle si to pochopitelně rozkopám. Zapojím tady tu strojovnu. Stroje pak vyvedu na power. 140, 480, 4480. A je pak magma kruby kolem. Nepěte nám no se pak dořeší a pak to dovedu semka. No určitě budu těžit obsidian pomocí tady tohoto. No zračného stroje. Pak stroje vyrovnám asi semka takhle. No a dole si udělám tu centrálu. Tady se musí všechno nastavit tak, aby to nereagovalo tady na ten redstone signál. To pak se... A pítko už bude nabitá. Tohle to zvedá. No, je docela dobrá ta rychlost toho pečení, že to... No, věkně peče rychle. Tady do každého dáme tak. A dva, pak mohl udělat tak. Kavať. Čtyde. Zde zkusím promyslet. Pro práci, když chci, aby stroj pracoval, tak si tady můžu nastavit.
Že pokud zam jednička, tak tady bude pracovat. Pokud je tam nula, tak se stroj zastaví. Jo. Ono je pomohlo do řízení tohohle. Když budou pracovat stroje, tak aby mohl na vysílání jenom. To není na přijímání, že? Ale to pak, jak to pak pořešíme. Pak už to je úplně nabitý. Dobro, aha, zase 20 minutový, to se zase bude. No, tak teda pro ten